Do tohoto jsme v řadě. Nejlepší výsledek přišel v roce 98, kdy tu došla dokonce do čtvrtého kola. Loni ovšem podlehla Martinezové Sanchezové hned v prvním kole. Tara Sokornová bude muset vytáhnout podobných úderů. Tara Sokornová drží servis a 6-3. Příliš dobré. Víte, ještě rozehráno, ještě lépe zakončeno. Výtečný inside out for Hendo pro... Útočná hra slaví úspěch. Tana Sokornová vstupila 8-4-5 a 11. nasazená Francouzka podává na vítězství v prvním setu. Tak pojďme držet palce, ať to Francouzce nedopadne trochu zlomyslně, ale proč ne? Yes. Tara Sokornová se to rozhodla uběhat, ale... Jeden krátký míč zahrál.
tohoto turnaje. A vede 40-0. Takhle se odvrací break ball. Lajná protipohyb. Úhel střídá úhel a ten poslední byl nejlepší. Tohle nezahrála ta Sugarnová zrovna nejchytřeji. Dropshot nebyl tím nejlepším a nejchytřejším řešením. Pecka. Příliš dobré. Kim Clijstersová bitvu. Tady máš Tara Sugarnová. Ne. Zkoušela. Když už to vypadalo, že Tara Sugarnová si... A na poprvé to vychází. Kim Clijstersová poráží v úžasné bojovném souboji Tara Sugarnovou z Tajska 2x6-3. Ale zápas to byl krásný. Tara Sugarnová ukázala, že umí zamotat hlavu i tak skvělé hráčce.